Jedině v Prima světě se během okamžiku přenesete z Mexika až do jihoafrické Zambie. Tam mladé Češky založily vlastní neziskovou organizaci Njovu. Začali pomáhat dětem i svým vrstevníkům postavit se na vlastní nohy a i bez peněz se stát třeba kuchařkou nebo elektrikářem. Pro české dívky se tím pádem Afrika stala domovem, kde už žijí několik let. 27letá Martina Havlíková pochází z východních Čech. K cestování měla vždycky blízko a zároveň chtěla pomáhat. Skončila v Zambii. Tady se 2 kamarádkami založila neziskovku Njovu, v místním jazyce slon. I kvůli ní chce Martina v Zambii zůstat. Před lety jsme měli takové, jako si myslím, větší ambice, že jsme si mysleli, že se budeme dál rozšiřovat, nebo že Zambie není konečná zastávka, ale myslím si, že trochu stárneme. A chceme se usadit. Martina má na starosti vzdělávací centrum v hlavním městě Lusaka. Kdyby děti neměly možnost sem zdarma chodit do školy, možná by nikdy neuměli číst a psát. Rodiče by si vzdělání totiž nemohli dovolit. Třeba prodávají na ulici fritas, něco jako koblihy. Jedna stojí 50 ngové, což je v přepočtu 2 koruny. To není žádný pořádný příjem. Češi zanechali v Lusace ještě jednu stopu. Místní děti si s chutí zaspívají písničku Afričančata od Jaromíra Nohaveci. Asi 600 kilometrů od Lusaky v Mongu žije a pracuje Martinina kolegyně Lucie Hrabcová. Ta se do Zambie podívala poprvé před 6 lety. Řemeslné kurzy a vzdělávání lidí a podporování vlastní ekonomické nezávislosti a podnikatelských aktivit a nějakého takového podnikatelského ducha je jedna z nejpodstatnějších věcí, která v Zambii chybí a které je třeba se věnovat a kterou je třeba podporovat. Takže my jsme někdy v Brně po nocích vyšpekulovali takový jako projekt, že bychom chtěli mít někdy nějaké centrum, které by mladé lidi stáhlo z ulice, aby se tam neflinkali. Nakonec projekt v roce 2011 podpořila česká vláda. Lucie pracovala jako novinářka, ale dala výpověď a odjela do Afriky. Dnes vede učiliště, kde zdarma studují chudí. Můžou se vyučit na elektrikáře, švadlenu nebo kuchaře či pekaře. Kolikrát jsou to lidi, kteří fakt nemají jídlo, nebo jsou to svobodné matky, nebo lidi, kteří mají rodinu a fakt bojují denně s tím, aby nějakým způsobem je uživili. Máme tady spousta děcek, které mají nějaký problém s alkoholem. Chtěla bych se stát designérkou. Nejlepší nejen v Mongu, ale v celé Zambii. Jsem chudá a nemohla bych proto chodit do jiné školy. Až ji dokončím, chtěla bych začít podnikat. Doufám, že jednoho dne budu učit jiné to, co jsem se naučila tady. Mnoho z nich je stejně starých jako Lucie, ale prý s tím problém není. Já si myslím, že mě fakt berou jako autoritu. Já neučím odborné předměty, protože já umím uvařit jenom čaj. Knoflík umím zašírat a tak všechno. Ale dělám ty věci kolem toho administrativní a koordinuju, vyřizuju jim, vymýšlím jim různé ty aktivity jako praxe. Martina i Lucie chtějí v Zambii zůstat i proto, že tu odvedli velký kus práce. Ten nejlepší nejenom projekt, ale vůbec práce, co jsem kdy dělala, nejvíce s ním stotožňuju, úplně jsem si jistá, že tady sednu jak poklička na hrnec. Organizaci Njovu je možné podpořit hned několika způsoby. Jako dobrovolník i penězi. Třeba přes adopci na dálku umožníte vystudovat někomu z chudinské čtvrti vysokou školu, což je v Zambii velká vzácnost. Chcete Zambijcům a neziskovce Njovu pomoct? Podívejte se na njovu.cz anebo na naši stránku na Facebooku /napište Prima Svět a tam kontakt na Njovu najdete taky.